zlato, kadidlo a mirha. Tato symbolika je jedna ze silných symbolik, jedno ze silných poselství dnešního textu evangelia, které jsme četli. Zůstaneme dnes jenom u ní. To ostatní, co bylo předtím v evangeliu, připravuje cestu, aby nakonec zazářilo skrze příchod mudrců toto zlato, kadidlo a mirha. To, co doposud svatý Matouš ve svém evangeliu psal, připravovalo cestu, aby u narozeného dítěte v Betlémě v rukou lidí z dálných krajin, lidí otevřených, hledajících dobro, zazářilo zlato, kadidlo a mirha. Po té dlouhé cestě, nevím, jestli na velbloudech, nebo na soumarech, nebo na koních, po té dlouhé cestě za hvězdou, která je fascinovala, přinesli své tři hvězdičky. To, co jim bylo vlastní. To, čím žili. To, čím byli bohatí. Tři dary. Zlato, kadidlo a mirha. A zdá se, že pro Matouše to nebylo především znamení toho, čím byli tito lidé bohatí, ale ten hlavní cíl tohoto symbolu se zdá být, že na těchto bohatstvích mudrců, na zlatě, kadidle a mirze, se má zjevit slavnost zjevení Páně. Zjevit, kým je Ježíš pro nás. Kým se Bůh stal pro nás. Kým je od počátku Bůh pro nás. A teď se to zjevuje už nejenom pastýřům, ale všem národům. A nejenom zjevuje. Zjistuje se, že tento narozený Bůh v Betlémě, ten Bůh, který se stal člověkem a přebýval mezi námi a dodneška přebývá, tak je tady zcela nekonečně milujícím Bohem pro každého člověka na této zemi, ať už o tom ví nebo neví. Ať už ho nazývá nebo nenazývá jakkoliv. Zlato, kadidlo a mirha. Tento Ježíš narozený jako znamení dítěte, bezbraného dítěte, touží i tobě možná dnešní večer nebo dnešní rok zazářit. Jako ten, kdo přináší zlato. Kdo přináší jako vychovaný tesař a zručný tesař od svého táty Josefa, přináší dovednosti, které dovedou zvládat běžný materiální život, zvládat práci, zvládat dům, zvládat naše vztahy mezilidské, které jsou také zcela materiální, protože máme materiální těla. Nejenom, ale také zvládat své jídlo, zvládat to, co potřebujeme k živobytí. Toto zlato našich životů, to, na čím někteří pohrdají, že to je jenom materiálno, to je tak důležité, že to lze přirovnat ke zlatu. V tom požehnání tradičním je místo toho sůl potom. Sůl nad zlato. Pokrm. Abychom neumřeli. Kadidlo, symbol modlitby. Symbol modlitby stoupající jako vůně kadidla k nebesům. To je ten Ježíš, Bůh v Kristu, přichází k tobě a říká ti, já tě doprovázím svou modlitbou, doprovázím tě svým požehnáním, doprovázím tě vnitřně, nejenom navenek, nejenom skrze to materiálno, ale zevnitř. Doprovázím tě souzněním, nasloucháním, nesu tě v náručí tím, že na tebe myslím. Další důležitý rozměr naší dnešní životu, který nepopírá to materiálno, ale zevnitř ho proniká, zevnitř ho prozařuje. Modlitba stoupající k Hospodinu jako vůně kadidla. A do třetice mirha,
mast, kterým se pomazávali zemřelí lidé před pohřbem. Mirhal našeho soucitu s těmi, kteří chřadnou a odcházejí. Mirhal naší vděčnosti k těm, kteří nás předešli a už tady s námi nejsou. Mirhal našeho naslouchání jejich moudrosti, mirhal našeho pomazávání těch situací, kdy rodina se sejde kolem svého umírajícího a rozloučí se s ním. A také mirhal pomazání do bolesti, kdy toto není možné v tolika místech zvlášť dnešního světa. Zlato, kadidlo a mirha. Láska přichází spasit tento svět. Světlo do tmy vnáší.